Gates a syn Bláhovi se pustili do stavby dalšího letadla. Klienti Domova Petra v Mačkově uspěli na filmovém festivalu v Praze. Fotograf František Zeman zůstává věrným dokumentaristou. Dobrý den, vážení diváci. Vítejte u zpráv a událostí, které se staly v uplynulých dnech na Strakonicku. Kvůli bezpečnějšímu pohybu lidí v ulicích budou ve Strakonicích nasvíceny další přechody pro chodce. S pokládkou kabelů se začalo minulý týden u přechodu před poliklinikou a u parčíku směrem k základní škole Dukelská v ulici Bezděkovská. Následně se připravuje nasvícení přechodů v ulici Na Ohradě, a to na křižovatce s ulicí Klostermanova. Bezmála stovka přechodů pro chodce byla již upravena v rámci projektu Bezpečné a bezbariérové město. Ve Strakonicích je nyní osvětleno kolem 20 křižovatek a 25 samostatných přechodů. Když v roce 1989 vyšly v časopise Letectví a kosmonautika podrobnější informace o slavném britském letadlu Tiger Moth, rozhodli se dva blatenští modeláři zhotovit jeho repliku. 10 let jim trvalo, než svůj stroj dostali do vzduchu. Přesto se nyní pustili do dalšího. Ladislav Bláha starší z Blatné chtěl být pilotem, ale kvůli oční vadě se jim nestal. Naštěstí se pro létání nadchl i jeho syn, který měl pilotní průkaz na větrovně dřív než řidičák na malý motocykl. V 90. letech se oba rozhodli, že si postaví repliku anglického dvojplošníku Tiger Moth. Protože na něm lítali českoslovenští piloti v Anglii, že to bylo letadlo něčím zajímavý, že jsem chtěl jiný letadlo, než v té době vznikaly. Než vznikaly konstrukce prostě jakoby na jedno kopyto, a já jsem chtěl, jak říkám, mít vítr ve vlasech. Postavit letadlo, aby se v něm dalo létat, není jednoduché. Přestože jim šla práce od ruky, trvalo pár let, než prošlo všemi regulérními zkouškami. Ale to už je minulost. Dnes se otec se synem dohadují, kdo přišel první s nápadem postavit Tiger Moth, který našel svůj druhý domov ve strakonickém hangáru v Lipkách. Já si myslím, že jsem to byl já. Já jsem, jak jsem vám ukazoval, to objevil v letectví. Něco jsem o tomhle letadle tušil, že to prostě to fungovalo v Anglii jako školní letadlo. A ten nápad se nám líbil a letadlo se nám hrozně líbilo. Proto jsme to chtěli realizovat a proto jsme se do toho dali. Za druhé světové války si na britských dvojplošnicích vysloužili pilotní ostruhy prakticky všichni spojenečtí letci. Tyto spolehlivé stroje jejich konstruktor pojmenoval podle nočního motýla, jehož ochranné zbarvení připomíná kůži tygra. Oba báječní muži na létajícím stroji ale u jednoho letadla nehodlají zůstat. Poblouznilo je další, tentokrát americké letadlo Falco. Je to původem italský stroj, zkonstruovaný v roce 52. Konstruktorem Fratim, a je to letadlo, ve kterém se snoubí vlastně krásné tvary nebo krásná doba letectví z 50. a 60. let a přitom moderní tvary. Italové tomu říkali Ferrari ve vzduchu, a když se podíváte na ty tvary, tak opravdu věděli, o čem je řeč. Je to celodřevěný stroj a právě ta vůně toho dřeva mě úplně nadchla. To jsem neodolal. Kdy letadlo dokončí, sami ještě neví. Odhadují, že za 5 nebo 6 let. To na něm ale musí v garáži svého blatenského rodinného domu pilně pracovat prakticky denně. Na 7. ročníku Mezinárodního filmového festivalu neherců s mentálním a kombinovaným postižením uspěli klienti Domova Petra v Mačkově. Jejich film Moje drahá tchýně se divákům i porotě líbil. Cenu za herecký výkon ve vedlejší roli udělila porota Miroslavě Orctové. Dobrý večer, všichni vás vítám z Domova Petra Mačkov. Na letošním Mezinárodním filmovém festivalu neherců s mentálním a kombinovaným postižením v Praze uspěli klienti Domova Petra z Mačkova. 20-minutovou komedii Moje drahá tchyně natočili se strakonickým filmařem Zdeňkem Junkem. S pokličkou. No a proto jsem se přihlásil do keramického kroužku a tam jsme začali.
Ten nápad vznikl před 3 lety, kdy my jsme se vlastně dozvěděli, že existuje nějaký festival pro lidi s postižením, a tak jsme začali přemýšlet, jako co, jak bychom se mohli zúčastnit, a první vznik film, který se jmenoval Na návštěvě u Karla Jaromíra, který byl na motivy Kytice, na povídku Poklad, a tak jsme se postupně dopracovali vlastně až k letošnímu filmu. Cenu za herecký výkon ve vedlejší roli získala Miroslava Orctová za postavu Tchyně. Bylo to hezký u Pavlinky, to tam bylo hezký, v tom domečku jsem tam byla prvně a líbilo se mi to tam hodně. Naším smyslem je určitě to, ta jejich spokojenost, aby se těšili na každý natáčení a aby si z toho něco odnesli. A to je pro nás ten hlavní smysl. Já jsem tam hrála se tam školačku. A Chýně jsme tam měli kafe, bábovka, chlebíčky. Hrála jsem tu sankářku, jo, a taky to taky trvalo, až jsem se naučila ty slova a to trvalo to taky, až jsem si to taky trvalo, když jsem se to naučila taky. A Mačkově žije 122 klientů, převážně s těžkým kombinovaným postižením, kteří jsou odkázáni na pomoc druhé osoby. Ostatní ve stupni středního a lehčího postižení mají v domově k dispozici sociálně terapeutické dílny a věnují se mnoha zájmovým činnostem. Teď mezi ně patří i amatérské filmování. Kurz Základy sebeobrany pro ženy, který pořádá městská policie ve Strakonicích, začne 20. září. Zájemkyně budou cvičit každý pátek od 18 do 20 hodin v tělocvičně Domu dětí a mládeže pod vedením zkušeného lektora Romana Domína. Celý kurz obsahuje 10 lekcí a je možné se do něj přihlásit nejpozději do 6. září. Bližší informace na telefonním čísle 383 700 194. Strakonický fotograf František Zemen oslavil významné jubileum. Muzeum středního Pootaví, se kterým již řadu let úzce spolupracuje, mu k jeho 80. uspořádalo autorskou výstavu v kapitulní síni. Vidět ji můžete ještě do konce tohoto týdne. Strakonický fotograf František Zemen již mnoho let spolupracuje s Muzeem středního Pootaví. Když letos oslavil významné životní jubileum, pracovníci muzea mu uspořádali výstavu jeho tvorby v kapitulní síni Strakonického hradu. František Zemen se narodil v roce 1933 v Sedle nedaleko Střelských Hoštic. Ve Strakonicích bydlí od roku 1960, kde jako vyučený strojní zámečník pracoval v českých závodech motocyklových. S fotografováním začíná na přelomu 40. a 50. let minulého století. Vážně potom někdy kolem toho 52. roku, to už jsem viděl, jak se to dělá. Poněvadž do té doby to byl pokus, výsledek, prohra. K zaznamenávání obyčejného života zlákal mladého Františka jeho strýc, který k ním do sedla jezdil a dělal rodinné fotografie. Františka fascinovalo, že pomocí fotografického aparátu lze zaznamenat situaci, která se v budoucnu už nemůže opakovat. Fotografování představovalo moji rodinu, táta, máma. Dělalo se na polích, co se kde šiklo, sousedi a tak dále. A dneska jsou to fotky raritní, až zpopakovat se to nedá a na fotě znova se to už vůbec nedá. Nedá. Dnes jeho pečlivě vedený archiv obsahuje fotografie udělané před 70 lety. Jsou na nich generace, které už mezi námi nejsou. Začínal jsem skutečně tady kolem komína, jak se říká. Potom později, když už na vojně třeba protože jsem teďka měl s sebou povinně fotoaparát, jsem jezdil s velitelem štábu a ten chtěl být zaznamenaný. A potom samozřejmě v
v těch dalších obdobích to byly dovolené výlety. Jinak závodně nikdy jsem se neupínal fotit portréty nebo prostě živí lidi, to mi nešlo. Nikdy mi to nešlo. Ano, takže nejradši zvířata, přírodu, pokud v přírodě něco bylo. Dneska krajinu, ta ještě pořád je, i když i ta se mění a nemůžu říct, že k lepšímu. František Zeman stál v 70. letech u zrodu mezinárodní výstavy Žena. Fotografoval 1. máje i mezinárodní dodácké festivaly. Na fotovycházku si najde čas i ve svých 80 letech. Já mám kamaráda, pana Ivana Janu, to je blázen do Šumavy. Takže tam jezdíme 5x, 7x do roka a každému říkám vždycky z těch vystavených fotek, které vystavujeme na výstavách, tak když se u toho zastaví a říkají je, tak říkám, ale připočte se k tomu těch 15-20 kilometrů, který každá vyžadovala. Díky precizně zpracovanému archivu najde mezi tisíci negativy a fotografiemi požadovaný snímek do 5 minut. V současné době zpracovává pro Muzeum středního Pootaví tematické kolekce. Na závěr pro vás máme jednu pozvánku. Kdo má chuť si zaběhat, může se 21. srpna zúčastnit 19. ročníku běhu městem Strakonice. Start a cíl všech kategorií je v prostoru letního kina. Běh bude odstartován v 18 hodin a pořádá ho tělovýchovná jednota ČZ Strakonice ve spolupráci s 25. protiletadlovou raketovou brigádou. Záštitu nad ním převzali město Strakonice a Jihočeský kraj. A to je z týdenního zpravodajského bloku ze Strakonicka vše. Přeji vám hezké prázdninové dny.